Takže ahoj, dobrý ráno všem. A já, jelikož tak jsem teďka celý víkend od pátku až do neděle úplně sama, protože naše jsem teďka odvezla na autobus, jedou do... Na dovolenou jedou na 10 dní, takže tady budu sama a Tom teďka dneska je pátek, odjede k babičce, takže 3 dny budu kompletně tady úplně sama, jste asi zblázní, takže jste jediný, s kým teda můžu mluvit, abych se tady úplně nezbláznila. No a takže tohle to bude takovej random vlog o ničem možná, spíš jen abych se zabavila. Co bude asi tak možná z celého dne, tady něco třeba natočím občas. A tak, že já na to nejsem zvyklá, z toho hrozně bolí ruka. Kdo ví, tak ví. No, teďka teda tady se snažím teda sestříhat nějaký video. A já jsem teďka teda ráno... kolik je hodin? Jo, je teprve 9:30. A já jsem teda... V 5 ráno teda musela stávat, abych naše odvezla, takže jsem poprvé řídila sama zpátky a dojela jsem teda v pohodě, jak vidíte, bez úhony, všechno. Zaparkovala jsem teda jako nějak takhle. Tady jsem se zaparkovala pod oknem, protože já mám parkovat jakože, teďka mi vždycky parkuje tady takhle, tady takový přístřešek. No a tam bych, abych v žádném případě teda nezajela, jsem byla ráda, že jsem se vůbec trefila jako dovrat. Takže jsem zajela dobře, nějak. A dál to teda rozhodně šoupat nebudu. Jo, takže ráno jsem teda točila video, co to bylo, kurňa. Jo, bude to moje moje ranní rutina, že jsem tady takhle jako něco natočila. Bude to asi docela vtipný na stříhání, řekla bych. Ježiš, co to tady mám všecko? Moc věcí, moc. Takže upravuju teda AVS video editor verze 6.0. Takže tady jsou takhle moje skvělý videa. Ha, takhle je moje rozhrabaná postel a ne já tam. No prostě bude to asi trošku vtipnější video. Já nevím, jak se mi to podaří sestříhat, já myslím, že to možná vyjde dřív než tady tenhle vlog, takže uvidíte když tak sami, já vám to ještě dám do odkazu, pokud to bude teda ta ranní rutina dřív než tenhle vlog. No a jo, za chvilku mi má přijít balíček od, ježiši, koho, jak se to kosmetika jmenuje, já se podívám, Dermaterm. A bude to teda balíček ke zrecenzování a přijdou mi teda nějaký 3 produkty na pleť, takže budu testovat a já vám teda pak, až mi to přijde, tak vám teda ukážu. Ještě budu asi točit samostatný video na rozbalování a vám to tady jen tak jako letmo ukážu, letem světem. Já doufám, že vás tenhle vlog bude vůbec bavit, já si myslím, že je takovej random kecací o ničem. Ale tak mě třeba takový vlog jako nejvíc baví, jo. Jakoby prostě ze života a klidně o ničem, to mě nevadí, mě to baví. Tak snad bude i vás. No, jo, jinak jsem si koupila teda nový tričko v pantalonu. Je teda, šmoula. Je teda takhle, ježiši, to je leopard nebo gepard nebo něco takovýho tady to zvíře. Jo, je takhle černobílý a je teda... Hodně, hodně dlouhý, mám to jak šaty, jenže když to mám, já jsem to chtěla k legínám, ale jenže když to mám bez legín, tak vypadám jak nějaká štětka, takže rozhodně jen k legínám, takže fakt to tričko je pěkný, tady mám furt ještě teda naskladněný ty debilní krabice, dobré newsboxu, já se potřebuju vykladit ten bordel, co mám pod postelí, že tam mám fakt velký bordel a skřínci asi vykladím, já myslím, že se ten víkend budu tak nudit, že já se tady všechno uklidím a natočím teda možná i room tour, uvidím, jak se mi bude chtít. Hlavně budu teda tenhle víkend točit videa, takže se těšte na záplavu videí, možná příští týden, co všechno stihnu, nevím. Bude toho asi víc, protože se fakt budu nudit. Jinak, tady jsem vyhrabala tady tu tašku spod postele, ještě jsem ho teda nepoužila. Vyhrála jsem mu někdy, ježiši, já nevím. Předloni v giveaway a je teda takováhle, tady je taková hadrová celá, tady je takhle taková navy blue
A tady takhle bílá a už má nějaký kožinkový červený. Vnitř má teda taky nějaký kapsičky. A mě by teda zajímalo, jestli se vám třeba líbí. Jestli ho můžu nosit jako normální kabelku třeba prostě normálně do města. Já nevím, jestli to nevypadá jak moc taková babičkovská nákupní taška, nebo já nevím, no. Mně se jako docela líbí, tak co znát i váš názor. Jestli se vám teda jako bude líbit taky. Což já fakt nevím. Já jsem tam vůbec vidět. Ježiši, proč je to tak blízko? No. Točím na mobil. Aby to bylo líp slyšet, protože kdybych točila foťák, tak zase všichni, já to hrozně šumí. Tak jo. Já se vám zase za chvilku otvu. Takže mi už došel balíček od Dermaterm a teď jsem teda točila rozbalovací video. Přišel mi takhle micelární hydrogel. Je to strašně zajímavý, má to pěkný balení. Docela to i pěkně voní. Tady pak je tady Pure Clear, to je zase nějaký mycí gel na obličej, to je zase jako do sprchy třeba, nebo jako na smývání, tady to se myslím nemusí oplachovat. A pak teda krém na suchou pokožku, myslím. A ten mi teda vůbec nevoní. Bojím se, že to nesnesu na pleti. Uvidím. Snad si na to zvyknu. Nevím, moc mi to teda nevoní. Jinak má to strašně pěkný balení. Jo, fakt pěkný balení. Jo, jsem to učila. Tak, jo, jsem zvědavá, jaký ty výrobky budou, jsem zvědavá teda hodně na ten micelární hydrogel, to zní úplně tak jako, jo, magicky. Ježiši. No ale, ta krabice, Tady to zase budu mít všude asi bordel. Jinak teďka jsem teda stříhala to video, už to má 9 minut. Bude to trošku delšavější, jo? Možná ta ranní rutina. A já se pak ještě půjdu podívat ven. Nevím, co si dám vůbec na oběd. Jak už tady asi nic jako nemám uvařeno. Nevím, něco vymyslím, asi nějakou rychlovku, možná topinku. Nevím, ještě uvidím. No, nevím. Co bych vám ještě řekla? Až se zase budu nudit a nebudu mít s kým si povídat, tak se obrátím zase na vás. Tak jsem se šla podívat teďka ven, je pěkně dneska, krásně svítí, čepený. Včera jsem si to chtěla zkusit vykoupat, tak jsem vlezla do jezírka k rybám. A ta voda byla hrozně příjemná, ono se nám to jezírko teďka nějakou chemii vyčistilo, takže je krásně čistá voda a konečně vidíme až na dno. Takže jsem si do toho troufla vlíz za těma rybama, jak jsem hrála rybičky Loftese, tak jsem si tak jako hladila ryby. Tak jako. To jezírko je krásně. A tam se to auto teda zaparkovala jako tady. Mé autí. A tamhle jsem si dala takový ten vůňavý, ten, je to vůně vanilky, takový smajlík, to mi líbí teda. A ještě vám ukážu jezdírko. Ty ryby jsou teďka krásně vidět. Úžasný, krásně čistý. Jo. To je banán, tady tohleto zlatý, to je banán. Pak tady někde je melmen. A takový ty další. No a jinak jsem teda vyzkoušela ty výrobky, všechny produkty od Dermaterm. A zatím teda ten čistící mycí gel jako do sprchy, tak ten je superový, krásně umyl a i odličil, co mi zdálo. A pak jsem zkoušela i teda ten, co to bylo, ten hydrogel, to taky krásně odličoval. A ten krem teda se mi nelíbí ani vůní, ani teda jako hydratačníma schopnostma, nevím. Mám tu pať hrozně jako staženou, což úplně bytostně nenávidím. A nevím, nepřijde mi, že nějak úplně skvěle hydratuje. Takže ten krem asi bude trošku jako nic moc. Asi mi nesedne, ale ty mycí gely, ty jsou superový, ty jsou fajn a i ta vůně. Takže asi to bude dobré. Tak jsem konečně vymyslela, co si dám teda na oběd a dnešní oběd je teda superově zdravý.
A udělala jsem si teda kopu hranolek. Jsou úplně mňami. Miluji hranolky. No. Hm. A pustila jsem si Unforgettable. Fakt skvělý seriál. A já přemýšlím, že teda natočím video prostě o všech mých seriálech, který teda sleduju. A bude možná na dvě části, protože těch seriálů sleduju fakt hodně. A něco bych vám vždycky o nějakým řekla. A tak. Tak jo, já se jdu do toho pustit a jdu koukat. Tak jsem si řekla, že bych se mohla jít opalovat. Ano, se teďka jako zatáhlo. A nesvítí. A mi zima. Trošku se zatáhlo. Tady je sluníčko někde a za chvíli zase asi vyleze. Doufám. Chci se trošku ohřát doma, je trošku chladnějc. Jak se sedí, tak je zima. Takže hodím veget. Pohodička. Tak už jsem to opalování vzala, už jsem úplně uvařená. Pro boha. Ale pěkně jsem se opálila, nevím, jestli je to vidět. Ale vypadá to, kdybych měla přirozenou tvářenku. A trošku jsem si teda možná přichytila rameno. Ale opálila jsem se. A to je zajímavý účes, toto. Tady je mastička. To bylo jak zaplítaný, ale není. Takže jsem se hezky opálila. Možná tady to bude vidět líp. No možná tady to mám trošku spálený a rameno mě trochu pálí. No, to mám trošku chycený. Ať se teďka se jdu trošku schladit do chladivý postýlky. A pustím se nějaký seriál. Může něco v televizi taky aspoň dávaj. To se pozná. Tak jo, ještě to sluníčko je vyčerpávající občas, že? Takže já teďka jsem si zapla Prostřeno a tenhle týden je teda Prostřeno ze Vysočiny, což teda je kraj, kde teda bydlím. Takže mě to pardon, to je tady pořád a každou chvíličku, jelikož jsou žně, je to strašný. Už mě to úplně rozčiluje, furt samý hluk, nic neslyším. No a jinak teďka teda vaří nějaký chlápek Franta. Tak já doufám, že tento teda nenaboduje moc, protože to přeju té Sylvie. To je fakt taková sympatická v pohodě. A jinak jsem se tady natrhala na zahrádce takhle jiřiny. Jsou strašně krásný. Dala jsem to teda do flašky od Arizona čaje. Takže mám pěknou dekoraci. Já doufám, že se vám třeba dnešní vlog trošku líbil. Bylo to taková nuda z mého života. A já nevím, je to takový fakt random vlog. Já doufám, že se vám třeba aspoň trošku líbil, jak třeba občas nudně žiju. Tak a já jdu koukat na Prostřeno a budu fandit Sylvie. Tak jo, mějte se krásně, zase příště, čau.